Počkej, Tuška. Ať já vám zdravím. Jmenuji se Ačňák a můj kámoš. Tady se mnou bude to uvádět i Sparťák. Tak je to. Dobrý den. Moc přátelé, že se vidím. No, ne zase, ale poprvé určitě. Ne. Ale dnes vám ukážeme jednu starou hru, o které jsem ještě nikdo nezmínil. Jmenuje se to World Wrestling. Budeme dělat takovýhle videa ze starých her a doufám, že se nám vaše videa budou líbit. Tak a můžeme začít. Tak. No, tady to je úvodní část hry World Wrestling, kde si vedete dva z 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 postav. Tak já si vezmu pana šerifa a tady pana Ninja. Tak, já vám teď představím tu hru. Takže World Wrestling. Máte prostě dva bojovníky proti sobě a dva jsou v záloze. Tam v horním rohu jsou moje životy, ty modrý, a tam jsou nepřítelové životy. Když vidíte pod pauzou, tak tam jsou, je odpočet vteřin. A to znamená jedině, když ten čas dojde, tak ten, kdo bude mít méně životů, prohrál. Tak, a teď se můžeme pustit do akce. Prostě takhle k sobě přijete a do sebe kopete. A jak vidíte, tak mě to moc nejde. A chytil jsem se. Ty zmrde. Jau. No, může mě takhle přehodzovat. Vidíte tam toho chlapíka, tak ten dává takový bonus. A. Vidíte, to je takový bonus. A čím mě může dostat. Nebo já jeho. A já jsem zpomalený už. No a už jsem prohrál. A vidíte, teď se oni se, tyhle postavičky se radujou tak, že skáčou jen dnes nahoru a dolů. Takže jeden bod. A tady je druhý. A tohle je jen druhá část. A já si dělám na to. Tady toho. Nejzle. Teď jo nějak přeskakuje. Teď jdeš nějak vedle. Nejdu. Jo. Já jsem přesně na hodinky. Jo, teď už. Teď už se o toho začínám stát. Tahle hra je nejtěžší ze všech, co jsem zatím hrál. A kurně. Teď ho musím zvládnout. No tak. Je. Rová hajzl bychom mohli vynechat. Pytli. A už jsme v pytli. Nebo ne? Jo, jsem v pytli. Jo. Seš. Jsem v pytli. Je to v pytli. Jo, je. A, nevadí. Pauzní to. Takže já vás vítám z prohraný hry teda. Ale nevadí, můžeme to zkusit ještě znova. Ale zkusíme to ještě jednou za tajty. Protože já jsem nebyl pořádně rozehraný. Tak zase si vybereme ty samý, takže boldu a pana Rysuka. No a ty se proti tomu zahrání. No vidíte, já jsem zase v plný formě. Wow, wow, wow. A už je to zrazuje. A ho zase killím. Ten má snad dvě ruce. Nemá sportáku. Se pěšně nemá. Hajzle. Tak to jsem jen vzal. Teď vidíte můj policajt, ale já šerif, spojíva takhle oheň. A když se trefí, tak mu to ubere jen život. Teď už má dva, ale zase jel si mě prostě.
Neboli postava šerifa. No, tak tady se zase. No a já bych tady kopu do ciferníku. Nevměníš se už? Pravda, jdu se vyměnit za mého peníze. Budu jenom. Tady sporták ještě může přitahovat na kameře. Ale já bych to nechal takhle, protože to je víc vidět. Protože je to celý vidět. Kurna. Jste zvědná. No a omlouvám se za ty nadávky, ale to se prostě nedá odpustit. Je, bonus. Jo a tady u tohohle platí jedno. On když vyskočí, tak má takový nože. A tím ho může zabít. Tak já teď jsem vyhrál a postoupil do dalšího kola. Takže vítězové se stávají šerif a černý cikán. Černý cikán podle Juzerinovi. Tak, teď jsme v ledový aréně, to je trošku těžký, protože to klouže pěkně. No, dostávám od Chinchonga. Na od Kim Jong-un Liho. Na frak. No. No, on je Kim Jong-il. Skopej ho. To se snažím, sportáku. Ježišmarja. Hajzo. Wow. Už zase ty nadávky. A co si myslíš, že se to dá říkat při téhle hře? Třeba hovno. A hovno se dá říkat při každý hře. Jo. A film na rodičách, je to lepší, když máte speciální komba. A vždycky se to objeví takový malý kluk, malý kluk. Aha, vidíte, teď se jmenuje to on. Tak a proti tady klasickému restrollerovi nemám já žádnou šanci. A já se nemůžu otočit. Já jsem se sekl. Dobrý, neskočím. Jo, jde si. Znamená, že ho trochu oheň. A že oheň je prostě nejlepší na filmy. Dobrý, tak jsem Killer Master. A mám ho. Dostal jsem ho. Šerif, to může radovat. Dostal jsi vítězství. Šerif. Syní je šerif. A Chincho. A šerif, a šerifka. Stále, zase vítězové. Černý cikán je prostě nejví. Tak, tohle vypadá jako závěrečná arena. A teď vám Spartak zblízka ukáže mého šerifa. Nehadí, že tam lezeš. No, to je on, ale stáhni to, sportáku. A já myslím, stoupni si a běž to přiblížit, jako. Běž se koupnout zblízka, jako. No, to je můj šerif. A teď ukážu, proti komu obstojí. Proti retíři. No a pak vám, když tak ukážu toho černého cikána. Tak a teď se připravte na poslední fight, který vám dneska předvedu.
to je nějak moc oddálený, ne? Tak se přibližíme. Vidíte, tady je elektrický plot, takže to ještě bolí, když na to stoupíme. Au. Au. Jo, vidíte zase paňáč. A teď tam stoupím můj černý cikán. Au. Cikán je nevím. A cikán neobstojil. Au. Za chvilku vám ukážu, co říká nízka. A vidíte, takhle vypadá dobrý cikán. Vidíte? Ale nebudu rád, že cikány, prostě je to černoch. Je to černoch, jak vyšíte, je to King Kong. Prostě tady železo a je to. Prostě je to. No. Prostě je to master. Master tady železo. Ale ten šmejk se nevyměnil. Vypadá to, že prohraju asi teď. Nasral jsem asi master. Bingo! Nastupuje Bingo! Bingo, jdi do achtle! Jak se netrfujel? Au. Hajzle. Jsi za tím zakrádeš. No. No a jsem ká... A on by měl zpět životy. Ze všemi. A mám ho, za to toho budu mít. A je po něm. Je po něm. Máj, který za který tě říct. A raduje se s vítězství. A nevím, jestli toho je konec. Protože era policajta a jednou Černocha pokračuje. A. Já už se vyměnil. Wow. No to je bylo. Jo, mám to. Mám ho. Zastřelovám, tady mám ho, za to zase budu jít, a dostanu ho. Dostaň toho šmejda. Dostaň toho. Je po něm. Vyhrál jsem. Master Sheriff zase vyhrává. Kam? Já říkám. Tak Černoch prostě krade železo, no. Takhle. Jo. Oni to nemůžu nějak nahledu, ale to se nějak vyřeší.
jeho neschopnosti. Takže Černoch zvítězil. A nemám nic proti Černochům. Jo, kdyby si někdo řekl, že mám něco proti Černochům, tak bych jsem asi rozsekal hubu. Ale tím se jedovalím radši. A ti napálím tu tvoji drčku. Ti spálím s tím, ty hlavně jdem. Tak se proti němu obráním. Co, poukání? Co? Oh, tak se proti němu moc asi neobráním. Ale jo, ubráním. On je takový hodný, on mi všechno dovolí. Ale to se mi chlapí a vypadá magickou moc. A tu si to nevím vždycky. A to nejdu. Teď mě dostane. No. A to hraj. Už mi ublížil. Hajzle. No já spadnu na šišku. No nechci spadnout na šišku. Šerife, běž. Jo, to se hodí. A Černoch zvítězil. Měl obsaný, to je asi chyba v Matrixu. Tady ten je obsaný? No, to je asi chyba v Matrixu.
Netflix je chyba. Chyla. Jo, je po něm. Rozko, otče, mnocha. Od blikajícího černocha. Ale nejsem rasista, jasný? Pokud někdo myslí, že je akcia, jak se stane, pojďte, tak si ne. No, už to je pátko, jsme hráli. Že se tenhle? Co tam zase dělá tenhle ten typ? Šerif, to prostě nejde. Milujte šerifa. Akčňáku. Není on rasista, že tam je pořád? Asi nemá rád šerifa. A našeho černocha tak. Je to terorista. Nejmo. Hm. Já myslel, že bude lepší. Jo, ty se chceš opajat domů. To se už nežiješ. Hej, hej, šerif, je dobré. To se nedalo už. On tě vyfrázoval. Dobrý. Super nahoru, až ten dolů. No, korně, to je hajzlovský rytíř. Tak. To je rytíř? Jo, to je fakt. To je rytíř. A skončili jsme. No, a skončili jsme. No, ale máme novej rekord. Počítal jsem. Máme rekord 240 951 a skončili jsme v šestém kole. To je docela dobrý. To je slušný. To je slušný, to, jak říkáte. Tak, já se s vámi loučím, pozdravím, který jsme vymysleli. Tady byl u nás na táboře vyhlášený, takže... Hi! A zatím, čau. Máš mi to ty sportáku.